Takže máme house tour. Tady máme krásný jídelní stůl, tady máme teoretický gauč. A teďko tady máme tady krásný ubytování. House tour dalšího pokoje. Tam nahoře budeš spát, jo? Jo? No není, protože úplně nahoře to tam hrozně smrdí. Takže kdybych tam na svou úseku videa byl slyšet zvuk, tak jsem se Anísky ptala, jak se jí líbil pobyt. A Aníska říká, že dobře, tady se hezky kreslila a já jsem úplně šílela, jelikož jsem viděla vlky. Vidíte, jak šílim? Viděla jsem vlky prostě. Tamhle vzadu u koní. A jeden den jsem prostě po obědě usla a Aníska na mě jenom koukala. Bylo to vtipný. A když jsem se probrala, tak tam byl Dominik a ten zbytek. Tak jo, tak čau.